Buongiorno amici. Já jsem Michael a děkuji, že se díváte na moje video. Dneska budeme dělat něco absolutně úžasného. Je to sýr mozzarella. To jsou takovýhle tyhle sýrový koule, který kupují se v sáčku a tam je voda. Ale dneska to uděláme z čerstvého domácího mlíka. Ten recept je domácí, tím pádem ta chuť bude absolutně úžasná. A ono to vůbec není těžké. Výhoda dělat ty mozzarella doma je, že za prvé můžete použít jakýkoliv mlíko, co máte rádi. Za druhý, samozřejmě je to zdravější. A za třetí, můžete si upravit ten recept podle vás. Co já mám velice rád, je vzít čerstvou bazalku, ta která voní úžasně. Nakrájet to na malinký kousky, pak když děláme ten sýr a on je horký, tak do tohoto přidáme ty malinký kousky toho bazalku a zamícháme a uděláme krásnou kouli. A pak stačí jenom vždycky vzít takhle nůž, nakrájet to, olivový olej, čerstvá chrupavá bageta a je to absolutně bombastický jídlo. V tomto videu vám ukážu, jak uděláme ten recept krok za krokem a uvidíte, jak to je úplně jednoduchý udělat to doma. Jako ingredience, aby jsme udělali ty domácí mozzarella, budeme potřebovat mlíko. Já budu používat 5 litrů mlíka a já používám mlíko od farmáře. Znamená, nejlepší, co můžete udělat, jestli máte tu možnost koupit kravský mlíko rovnou od farmáře, protože ty mozzarella se dělají potom velice jednoduše. Druhá věc, co budeme do toho přidávat, je, co se jmenuje smetanová kultura. Vypadá to jako smetana a je to velice jednoduché. Vezmete litr mlíka, přidáte na to takovej prášek, který se kupuje už hotovej, smetanový prášek, zamícháte to a necháte to 20 hodin, aby se ta smetana dělala. Pak to dáte do lahve a dáte to do lednice. Já tohle smetanovou kulturu jsem připravil včera, proto já tady už to mám takhle hotový a budu používat na ty 5 litrů mlíka 100 ml k tomu. Pak, aby se nám ten sýr hezky srazil, tak potřebujeme použít, co se jmenuje chlorid vápinetý. To je něco, co se už kupuje takhle, je to tekutý v lahve. Tam je velký množství, nám to bude stačit na 100 litrů mlíka. To znamená, vždycky použijeme trochu, na ty 5 litrů se používá jedna lžička a zbytek dáte do lednice, ono to vydrží hodně měsíců. A poslední věc, co potřebujeme, aby se to dobře udělalo, se to jmenuje sířidlo. To je taky taková tekutina, kupuje se to v takový pixle. Na ty 5 litrů se používá jedna malinká lžička, zbytek necháme v lahvi a do lednice. Zase to vydrží na přibližně 100 litrů mlíka, to znamená, je to na víckrát, co budete dělat ty mozzarelli. Tyto 3 ingredience můžete koupit velice lehce na e-shop a je víc těch e-shopů a všeobecně, kdo to má, to jsou ty obchody, které jsou zaměřeny na výroba sýrů a nebo na zemědělské potřeby. Tyto stejné ingredience se používají, když chcete udělat taky tvrdý sýr. Je to úplně stejný proces, akorát nakonec, že ten sýr víc zatížíte, aby z toho vylezla ta voda a tím pádem se vám udělá tvrdý sýr. Je to domácí a chutná to taky velice dobře. Tady mám ten hrnec s tou vodou, ono to za chvilku začne se vařit a já vezmu tu mísu a dám to na to a naleju to mlíko do té mísy. Tady musíte si dávat pozor, že my potřebujeme to mlíko dostat na 32 stupňů a to půjde velice rychle, protože ten rozdíl v teplotě není moc veliký. Znamená, musíte furt neustále míchat a měřit, abyste se dostali na ty 32 stupňů. Pak vypnete plotnu a vyndáte od ohně. A tady vidíte, že už se to takhle zdvihá, už jsme na 25 stupňů a 32 vypneme. Tady mám tu smetanovou kulturu a ona je trochu studená, protože jsem ji přivez z lednice. A co je vždycky dobrý, vzít trochu ten teplý mlíko takhle a přidat to pomalu do toho, aby se to nesrazilo, jo? Aby ta změna v teplotě nebyla moc silná. Já to takhle vezmu
promíchám to. A teď přidáme to do toho mlíka a mícháme. Chceme to velice dobře zamíchat, aby to bylo všude. Tady vezmu ten chlorid vápenatý a přidám jednu lžičku. Tady mám to mlíko, bylo to na 32 stupňů, vyndal jsem to z plotny a z té horké vody toho hrnce a teď to přikrejeme půl hodiny. Mezitím, co čekáme ty půl hodiny, aby tam se to dělalo, já připravím to sýřidlo a to sýřidlo se připravuje tak, že vezmu 50 ml teplé vody a do toho přidám jedna lžička toho sýřidla. A nechám to stát pár minut. Už je to půl hodiny a teď přidáme to sýřidlo na to mlíko. Teď máme to všechno zamíchané a teď to potřebujeme nechat jednu hodinu v teplu. A já všeobecně vezmu takovou deku a já to přikraju a tím pádem bude to teplý a za hodinu se uvidíme. Tak, už je to jedna hodina a teď se strašně těším, jestli to dopadlo dobře. To znamená, já vyndám tu deku takhle, tohle taky. No a teď to poznáme, jestli se to podařilo, to bude jako želatina. To znamená, takhle když vezmete prst a dáte to, dívejte se, jo? To se srazilo už. Což je perfekt. To je přesně, jak to chceme. To znamená, co vezmeme teď? Vezmeme nůž a nakrájíme z toho takový čtverce přibližně 2x2 cm. Jo? A teď to takhle otočím a udělám ty řezy z druhé strany. A teď vidíte, jak se dělají takový ty čtverce. Teď jsem to rozkrájel a necháme to odpočinout 10 minut. Je to 10 minut, co si to odpočinulo. A teď co uděláme? Vezmeme takovou míchačku. Pojďte se podívat jenom, co se stalo možná nejdřív. Dívejte se, trochu se to víc rozdělilo. A teď já vezmu tuhle míchačku a co chceme udělat? Chceme rozbít ten sýr na menší kousky, ale musíme to dělat pomalu, protože ten proces je takovej, musíme být opatrný s tím. Jo, to znamená, já takhle to normálně vezmu a otočím. Jo, dělám z toho menší kusy. Teď tady se podívejte, jak jsem udělal menší kusy toho sraženého mlíka, a to se jmenuje česky sýřenina. Jo? Tak je to teď menší a já zase to přiklopím a nechám to 10 minut, aby si to zase odpočinulo. Tak, už se to zase odpočinulo a teď já vám tady ukážu, co se stalo. Tady se víc oddělilo takový ty tvrdší kusy od ta voda. Ta voda se jmenuje syrovátka a teď co uděláme? Teď tohle ohřejeme na 40 stupňů, aby jsme líp oddělili ty tvrdší kusy od ty syrovátka. Jdeme. Tady jsem to dal zase na ten hrnec a tam se vaří to voda. A teď budu to hlídat, aby to dostala ta teplota na 40-41 stupňů. Tak, já tady už mám ty 40 stupňů a tady je vidět, jak se to víc oddělilo. Tak to máme, já jsem připravil tady sedítko, další mísa a do toho sedítku já ještě používám taková textilie na síry anebo můžete používat normálně kuchyňská útěrka a to má takhle, tady to dám a co teď já udělám, já vyndám odtud ta sýřenina, to jsou ty tvrdší kusy a dám to do toho sedítko. Okay. Jo, a tady vidíme, jak krásně se to oddálilo, jo? Ty se to perfektně udělalo. Tady už jsem dal ta sýřenina a tady mi zůstala ta syrovátka.
A nezapomeňte, ta syrovátka, ta voda, je basically to mlíko, jo? To je část toho mlíka. A je velice zdravá, tam je strašně vitaminů. A já co s tím dělám? Já to používám v domácím chleba místo vody. A tím pádem ten chleba chutná velice, velice dobře. A já vám brzy udělám ten video, jak se dělá ten domácí chleba. Je to absolutně úžasný. Aby mi rychlejš odkapávala ta syrovátka, já použiju gravitační síla od pana Newtona a já to takhle zavěším na lano a ono to rychlejš odkape. Už nám to odkapalo, já jsem to dal do téhle mísy, tady mám mísu se studenou vodou a teď já vezmu vařící vodu a naliju to na ten sýr. OK? A teď musíme vzít na ruce tyhle rukavice, protože to je velice horký, a musíme to zpracovat rukou. Trochu to pálí, ale musíte to vydržet. A jak to zpracováváte, jestli se to ještě nestmelí, tak musíte přidat ještě horkou vodu. Jo, možná trošku. A pak najednou uvidíte, že ono se to začíná stmelit a z toho je takový těsto. Párkrát je to horký. Tak, tady už vidíte, jak se to začíná stmelit. Je to krásně takhle. Takové to těsto, jo, to je přesně ten mozzarella, který se už udělá. Tak, a jak je to už zpracovaný, tak tady začneme dělat takovou kuličku z toho. Tak to dáme do té studené vody. Já tady taky vám ukážu, co mám velice rád. Tady jsem vzal čerstvou bazalku, jsem ji nakrájil na malinký kousky a teď, co mám rád, přidat to na tu mozzarellu. Znamená, já to takhle vezmu, přidám to na to, když je to ještě horký a teď se začnu to zpracovávat s tím. To znamená, co se stane, ta vůně té bazalky se dostane krásně do té mozzarelly a potom, když to servíru, tak to chutná velice dobře. Jsem připravil moje oblíbený salát, se to jmenuje insalata caprese. Je to úžasný salát udělaný z čerstvých rajčata, domácí mozzarella a čerstvá bazalka. A teď k tomu přidám extra panenský olivový olej. Super. Teď k tomu přidám sůl a pepř, čerstvá pepř. A teď to můžeme pochutnat. Dívali na moje video, taky moc prosím, jestli mi dáte lajka a jestli chcete odebírat moje videa pravidelně, stačí kliknout na ikonku odebírat a každý týden vám přijde nový video, co já vydám a můžete to sdílet s vašima kamarády. Já se budu na vás zase těšit s dalším videem příští týden a přeju vám dobrou chuť.